krásný den u dalšího videa z Havířova. Asi poznáváte, že stojíme na havířovském autobusovém nádraží. A pojďme se podívat, co nás tady dneska čeká. Tak, teď se podíváme, s čím jedem. Máme tady polep havířovského obchodního centra. Tady na spodku máme napsáno nákupní park Havířov, ulice Předplatí. A je to vůbec zajímavá linka, protože jedeme z autobusového nádraží na železniční nádraží. Takže byste řekli, linka, no, ani ne 15 minut. Jenomže, když se spolu podíváme na jízdní řád, tak těch minut je dobře 45. No, možná 40, musel by to přepočítat rychle. Kdo se díval na předchozí video, tak ví, že jsme s tímhle plepem, který se trošku nešťastně zobrazuje, takhle při koukání, protože ty plepy jsou dírkovaný oficiálně, tak to dělá takovou trošku neplechu. No ale kdo se díval na to minulé video, tak ví, že jsme přijeli s linkou 130 a hnedky na to navazuje právě tahle stalinečka. Takže já tady pozavírám a vydám se rychle natáč, protože už nám zbývá minuta do odjezdu. Má se to jezdit s minibusem, to znamená 10 metr. Nebo dokonce nějaký minibusík. Prosil bych přečtu komitinku. No, my se pomalinku vydáme na cestičku. Máme to tak akorát. Všechno se nám šťastně načetlo. No a protože jsme začínali na nádraží, tak je jasný, že ty kolorinsky pojedeme doleva. No a pramaličký, tak dobrý. No a necháme se překvapit, kde nás ta linka 418 provede. Takže to mají jezdit. Kde to mají jezdit? Minibusy. Aby to jedeme s 12 metrem. Tak to možná bude v nějakých koutech a víře trošku těsnější, než jsme chtěli. A ostatně i to, že vlastně vyjíždíme na úplně druhou stranu, než je nejkratší cesta na vlakový nádraží. Tak je jasný, že to bude trošičku delší jízda. Tak, vždycky ty nešťastný načítačky. Já mám teďko zkrácenou dohledovou vzdálenost. My jsme to měli trošinku plynulý, co tam máme za barvu červenou. Se v tuto chvíli by bylo skvělý, kdyby to načítalo co nejmíň. Ale vidím, jak nám to vyjde, no. Ale občas jsou si docela raporování, zvlášť na mapách, které mají svoji konkrétní složitost. Zastávka toho stojí. Jdem nástup. Schubskripski. Hallo. Hallo. Einmal kurz zwei Schüler bitte.
No, s dvojistovkou na dětský lístek, panečku, čas výzva. A přece jenom na kurzu 503, který teď jedeme, tak už mám za ten den to nazbíranýho docela dost, těch drobných i papírových. Takže si asi dám. Tím pádem jako se neusmíváme. No tak samozřejmě, kdyby si přišel každý cestující, tak máme podrobných docela rychle. Zastávka, to vypadá hodně podezřelé. Mimo jiný proto, že na další zastávku budeme tady zajíždět nějaké uličky, kde to podle mě moc nejezdí. Posledně je vidět, že zastávka je jako trošku skryta mezi parkujícími auty. No a já musím bohužel udělat malinko zásah, protože se nám rozbil jízdní řád. A já jsem totiž... Já jsem tady načítal zpoždění, protože jsme stále nedojížděli podle pomsy z nádraží. Je tam nějaká chybilinka, nějaká zajímavá. Tak ale už je asi spokojené. A už mi to hezky přeskočilo, na, že příští zastávka bude město. Teda ve čtvrtí město a zastávka bude na Fojství. Výhled není úplně skvělý. Ale slyším to tráboš, ale on je deser, tak dobrý. No, tady nastanou ty výzvy. A vidíte, že jsme vypadli ze zóny zákazu stání a jedeme 30. Že nám cestující nedávají až hanba. Tak samozřejmě se budeme snažit jet kulturnějš. Na 13. cestujícího. Zdravím. Cestující jízdenku. Díky. Já by mě docela zajímalo, tedy to má autor ty silničky naprogramovaný v OMSI. Takže když se podíváte, tak jsou značky svazané tady toho zpomalivací prhou se na obou stranách. To znamená, že ta slinička je dle autora obousměrná. Vezete lidi! No, to jsem si nevšiml, díky za připomínky. Tak. A my mezi tím přejdeme do části Havířova, která se jmenuje Ludovice. A zastávka u Lučiny. No a taková zemůzka, tady máme šipku linky 410. Že tady jsme už minimálně nobili v tomhle bodě.
Lučina je tady jednoznačně vidět. Prostě oblast, kde jsou výše louky. Až bych to řekl jiným slovem trošku, ale samozřejmě určitě se tady nejde někdo, kdo nevysvětlí, že louka není lučina. Že to není to též. My se mezi tím jedeme na další zastávku. A i odehraju, protože se asi nejsem jistý háčkama a čárkama. Ops. Jsem si říkal, že tam bude někde háček a byl v důlu nějak. Dobrý den. Dobrý den. Snad se vás slečno nepolekal, když jsem zatrubil. Jsem musel být na slopu zrcadlo, aby se vůbec dalo z těch kutkýček vyjet. Prostě je tak vždycky zábava, když prostě kousek silnice je opravený, nebo naopak neopravený. Když se vám střídají asfalty. No, panečku, teď se na chvilku drápat. Než dojedeme na zastávku mezi dolí. A? Ano, mezi údolí bychom mohli říct taky trošku jako víc česky. Takže to budeme zřejmě zastavovat takzvaně na kopci. No já to trošičku rozšířil, že se tady ty dva autobusy vejdou. Ale ten jeden musí stát. No a zatím nastupujeme, takže... 14, 15, 16, dobrý den. Pěkně děkuju. Tak chytne se nám, je to dobrý. Neprotočili jsme kola. Když tak koukám na Ibis, tak máme zhruba minutku náskoku. Tady by to bylo hodně veselý vyhýbat se proti jedoucímu autu nebo autobusu. Ty krása. Takže se nebudete hádat, já si vezmu peníze od vás obou. Zdravím. Dobrý den. Jednu přestupní, prosím. Děkuju. Dejte mi, prosím, na přestupní. Díky. Odprodáváno. No a teď samozřejmě bliknout správně. Doleva, doprava. Je to trošku matoucí. Už, mankote. No, už jsme spadli kolem mimo. Chvilička nesoustředění a už to bylo. Takže máme první pád mimo cestu. Byly by tady obrubí, tak asi už jsme byli v něm. Je to tak jako zvláštně hrklo. Zase. Poznejte podle zvuku, jestli to hrbolek nebo vypadnutí ze silnice. Tak ale další zastávka je Formanská, tak budeme si ji zahrát. Havířov, město Formanská. Nazdárek. Žijeme na 19. cestujícího. No a tady přesně se
mi není vidět. Ty krásové, kolik by něco bylo proti. No a ty zase. Jsou to stromy obecní, kdyby se mohly pokácet. Nebo co jsou stromy na soukromém pozemku. Musel by se jednat s majitelem. No, panečku. Tak, další zastávka se bude zřejmě jmenovat na prostředňáku. Jako byl blahorknutí, ale to bylo spíš, je cukla hra na kopci. Dobrej. Jednou přestupní jízdenku. Díky. Tak, právě se mi trefit, ale ten malinkatej chodníčíček. Takže 20 cestujících. No a jedem. Takže se budu trošinku courat, protože už máme na dětí minutu 30. Takže my se točí objevíme v Šenově. Na zastávce bytovky. A tam už jsme taky tyko nedávno byli. Nebo nedávno, v letošním roce prostě. Takže nejvíc 3 měsíce zpátky. No a jedeme tam samozřejmě z jiné strany, to ještě jako takový bonus. Tak tady tomu stylu. Se říká pouliční osvětlení, ale orientační osvětlení, protože je to docela hodně od sebe daleko. No ano, tady jsme končili s nějakou linečkou meziměstskou. A budeme mít první výstup po dlouhé době. Jednomužný výstup a prodej lístenek. A jdem na to. No, to je nějaká káčmáranice. Nic boží, to tam psi není. No, tak už se pojede zase vodnější. Zapomněli oznámit, kde jsme. No, tady už se vejdeme dva, úplně v pohodě. Když samozřejmě to taky není moc široká silnice, takže bych musel na ten okraj trošku víc. Tady bych se měl podívat zrcátka. Jo, tak, no, tak prdnečku, už tady nemám moc místa. Já jsem si trošičku myslel, že tam ještě bude tak 10 čísel a tam nebylo 5 podle zrcátka. No, hezký. Tak další zastávka bude taky v rámci Šenova. No, jsme byli jenom na hodně velkým krajíčku Šenova. Tak to odehrajeme, už zastávku vidím. Tohle. Prodejniční hospody, hospody spíš. A opět výstup. Řeknu, že na začátku máme 20 cestujících. Převíčko, mistře. Prosím, jednu denní jízdenku. Vystoupili nám dva. Ale nastoupili 4, takže máme plus na cestující. No a teď právě, jak jsme tady jeli jako relativně rychle, protože jsem si nevšiml žádné omezení rychlosti. Ale viditelně mezi zastávkama bytovka a naškrbení musela být 30, protože jsme minuty a půl na dětí udělali minuty 2. Takže nasadím 30. Budu to tak jako po očku sledovat. Další zastávka bude rozcestí Simská zřejmě. No, to je ono.
je do 35 a sekundy přibývají. Já mám samozřejmě poštíny auxy. Takže to úplně nevidíte, ale já bohužel mám zapnutý to auxy, tedy doplněk do OMSy, kde mi to počítá po vteřinách. Ale i tak se můžete podívat, že to minuta celá 9, jo, takže opravdu nemá kam cenu kam pospíchat. Jako tím, jak se tady umístily ty domky, tak jako si občas říkám, že ta 50 možná. Ale přece jenom, občas nějaký domy jsou za rohem a tam, kdyby nebyl to děcko, tak by bylo veselo. Všechno, rozcestí Šimška. A? Opět to pomílení v háčcích, jestli jste si chtěli všimnout, jak jsem to řekl já a jak to řekla slečna. Dobrý den přeji. Máme si čas, aby se zase podívat, máme obsazeno se cestujícími. Ano, těch 22 je prostě vidět. A, zrovna se trefuju kamerou do nějakého sedícího človíčka. No opět. To je hloupý. Tak tohle z toho je také zajímavá silnička, protože tady smí jenom 12-tunová vozidlo. A ten jestli se mi připojí mě nějaký nějak známej. Koukám na dashkami a jeden řidič dodávek, který je nalezitelný pod názvem Beskydská rozvodová, Beskydská rozvozová, ten občas těhle z ty uličky jezdí jako v reálu. Jako. To je ta zastávka. Koučina stojí na druhou, na druhé straně, podle mě. No, tak jako... Na tyhle ty silnici s tímhle dlouhánem nebýt mimo silnici, v křižovatce, to by byl zázrak století. Tak, s tím se nám přetočilo... Fox je další zastávka, Březůvka nebo Břežůvka. A se uvidíme, jaký háček se nám kde objeví. Tak tohle to je výzva. Pěkně. Wow. No jako bez pardonu jsme mimo silnici, tak navíc jste si asi všimli, že tady dokonce byl přidanovaný i pásek asfaltu, aby se to vůbec dalo vytočit. To bylo měsíčko a ještě to bude chvilku pokračovat.
Zdravím. Pojďte, pane. Jenom Březůvka, ještě minimálně tak jako dvě zastávky budou trošičku v užším profilu. No a já jsem říkal opatrně, tak už to nedětí mi spadlo. Jo, a tady už je to naznačí, tady je 40. A taky o fous širší asfalt. Jdeme na lapačku. Tady se toho háčku nebojím, ten je úplně jasný. Co to je tady? Zóna zákazu předjíždění, tak to je vtipný. Ale tady traktory předjíždět smíme. Vystupu, takže to 22 cestujících. Dobrý den. Dobrý den, vyšíme na 23. Ale já rovnou jedu. Já už ten provoz je trošku hustější a tak se tady musím trošku vetřít. Vetření se do náhladní silnice trošku se rozjel trošku víc, než bych chtěl. Tady si hlavně nerozházet cestující, že budu prostě takový nějaký paskřivec. No jo, aha. Nemůže našlapnout tady, aby to brzdilo motorem právě tak akorát, tak to je docela těžký. Nějakých 300 metrů odhaduju, že bude zastávka. S těmi skončil ten zákaz předjíždění s výjimkou traktorů. Další název, kde byl skrytý háček. Kdyby byl nucen vyslovit. Tak, počet cestujících se ustala na 24. Dobrý. Jsou dokonce kreslený žlutý čáry, kde je zákaz zastavení. Přijeli jsme více kolejnou železniční trať. No a Šenov náměstí nás čeká, no to už je přesně onča. I Šenov je takoby trošičku složen z několika samot částí obcí. Až teďko se dostaneme na zapolená 70 a až se dostaneme do vlastního Šenova na náměstí. Jo, a mezi tím už zklesla rychlost na 50. Co nám tam udělá to auto? No tak logicky tam my tam ještě vjedeme. Tak jak pokračujeme? Další 50, OK. Tak trošičku načítání bylo. Jako jsme jeli na dálnici, jo. Náměstí, kde jsi už náměstíčko? Ukaž se nám. Tak tady je
jsem stále, jako, že už tady nějaká fronta na něco. Ale to jsou jenom odparkovaná auta. Máme výstup, takže... No, tato stavka je vysloveně předělávaná. Podle všeho byla dřív níž, podle Boudy. Ale posunulí za křižovatku, no. A označník, ten je tam ještě dál, koukám. Základ jsme zvládli. Další zastávka Šinov křižovatka. Tak mě chviličku neběžel odpočet vzdálenosti na onu zastávku. Už nám to běží. Takže já můžu říct, že ještě půl kilometru. No, opět to je takováhle oblast, kde je vám znemožněno předjíždět. Občas je to milý, ale občas teda jako... Občas mám říct, jít říct sorry jako. Protože... Pokud dojde k něčemu nepravděpodobnému, jako že se nějakým auto zasekne řadící páka na dvojice, tak nepojede víc jak 40, ale jestli tady budete courat, to je hrozná situace. No a traktory, který nemají takovéto velké zpřevodování, že může jít až 50, ne ale víc, tak to je taky štěstí. Jsem přitáhl, aniž jsem chtěl. Aspoň se tam vešel další autobus. Tak, a jestli pozice jsme se asi ještě nekoukali. Tak já jsem se naučil dávat staniční brzdu, až když jsem si jistý, nebo odbrzďovat staniční brzdu, až když jsem si jistý, že mě nic neobjíždí. No tady to je zajímavé, tady má jakoby další zastávka, tady konkuráče jsou různý zastávky. Takže tady už na Šinovské křižovatce, tady se ty linky opravdu větví. Takže je to celkem 6 stanovišť. To je úplně neuvěřitelný. Nebo minimálně 6, my jsme stáli na 6. Tak nás čeká, že zastávka po družstvu. Měla by to být zastávka na znamení, se myslím. Respektive nápis na auxi už to dokonce i potvrdil. Tam byl křížek, tady jako autor jako pracoval velmi logicky. Že nám to jednoznačně hezky pěkně rozepsal. Tak já úplně automaticky vydám všechny dveře při výstupu. Zastavili dokonce na špatný zastávce, pozoruju. A jsem stavil automaticky. No a my si dáme další úzké uličky. Tady
8.40, což je zhruba takhle, já jedeme nějakých 37 aktuálně. A to nemá cenu zbytečně honit na maximum, zvlášť když vidím zastávku v družstvu Pomlčka Březová. Vidím nějaký pohyb, mám minutu na lidí, ještě tam slečna dobíhala do konce. Je, dobrý den. No to je něcíčko, protože se podívat tak tady o zastávce. Nebýt tady na druhé straně, jenom to jako ten označník, ještě navíc jako vypadá, že je dočasný. Tak uhodněte, že tady něco jezdí. Tak co máme těch 40? Co, rozjíždí se mi to, nebo naopak? Je to malý kopečíček. Drží mi to úžasně 35. A čas přeskakuje zase. No vidíte, to je tady povolená 40. Člověka by to svádělo dodržovat, ale i 35 je moc. Tak, naštěstí za mnou snad nic nejede, že co bych zdržoval. Cestujících, tak to bych jako na úplně minibus neviděl. To už je na mitibus. Ale jak říkám, jsme 12 metr, takže jsme normální bus. Jo. Přiběhl někdo ke mně. Že už tady ani nejsou dány automatické šipky. Protože tohle je fejková křižovatka. Tady nic z toho směru, který byl napravo nás vlevo, nikdy nic nepojede. No, ostatně začíná mít podezření, že je tady vyloučena jakákoliv jiná doprava než autobus. A zase uzouky. Tak tohle je vždycky výzva. Že se na tu silnici tak vejdem. No, ty kráso, to je vyměřený. A ještě mi poskočila převodovka. Tak hledáme zastávku. A zase pod sočkem nebo pod šočkem. Já tady hrozně nerad rozrojím. Já musím se sem zadníma klama vejít. Piu. A nevěžel, sakra! Levý přední šlo ven. Ne, pravý přední, pardon. No, ty kráso teda. Už se blížíme nějakou hlavní silnici. Teď si mám pozor, otevřu jenom ty dvě dveře. Cestujících nám kleslo přesně na 20. No a teď tady. Kliknul, že se rozjíždím. Prásk. A kliknul, že jedu doleva. Když bych jako tady měl ty předpisy. Naše dopravní předpisy dodržovat úplně ne. Úplně striktně. Tak, tady zleva máme chlíveček. Zprava nám sejdou tam. Tak to
možná šlo. Pojď. Nabraž. Já to trošku se adrenalinový, protože jedeme v 15 hodin zhruba. Řekl jako 14.50. A musíme se vyjít do začínající špičky. Oni jak ty auta ještě nedělají takovou souvislou kolonu, tak je to občas těžký. Takže když byste jeli v jednosměrce, tak jako tady ty mezery dokážete nějak využít. No a tady by nás mohl někdo střídat. Kdybych zrovna měl střídání. Neměl by to kolega daleko z garáží. No balečko. Minus 4 lidi. No a teď to se zase bude o tom. Zařadit se. Jo, půjde to. No a teď už je jasné, že na železniční nádraží se dostane velice snadno. Takže ho máme v podstatě za dva kruháče. A nebo bych přesnější za dva kruháče a jednu křižovatku. Ale ještě budeme mít zastávku u nádraží někde, tak pojďme hledat. Tak tady nesmíme automaticky jet k nádraží. Tady tou cestou. Nic nesmí chytit do pasti. Tady prý sklepí ulice. Musíme najít tu ulici u nádraží. To je ten důležitý bod. Protože to je zastávka, přes kterou jsem snad nikdy nejel. Tak kde pak ji máme? No, ještě zležitý přejezd tady do toho. A ne, tady jsem asi už jel někdy. Nevíte to, prostě. A jenom zjistíte, že to asi jeli. Tak. No, ale kde tu zastávku máme? Pojede. Nazdárek. Nepřestupný lístek pro kříkec. A my ještě pojedeme přes bazén. No jo. Tak to si vynoříme někde na kruháči. Tak uvidíme, jestli naši cestující se chtějí koupat nebo cestovat. Tak necháme se překvapit. Ten nájezd taky jako není úplně zdravý pro autobusy. Koukám ta zastávka. Zdravíčko. No a já už mám taky viditelně dost. Asi potřebuji kafe. Protože zapomínám zase odlašovat. Ale tím, že už nás čeká opravdu jenom ta železniční stanice
to určitě odpustíte. Přece tam bylo to dlouhý. Je 40 minut jízdy. Malinký prvnáč. A jenom nádraží. No, ten velký je tamhle. Byli jsme 416, takže otevřít, aby se udělal přestup. No a já vám děkuji za sledování tady toho dlouhého videa. Měli jste celou dlouhou linku. A ten konec jsme zkazili. A v bonusu uvidíte i co se teda stalo. Jak jsem nevědomky ztratil šipky. A s tímto bombovým přiznáním se s vámi loučím. Přeji vám krásný zbytek dne a zase někdy příště. Na viděnou. Brzdil. Tak když se trošku i bojíte. No a tady se budu bát asi úplně nejvíc. Takže tady jsou už 4 pruhy. Nebo chcete-li 2 plus 2. Musím jednoznačně tady do toho levýho, protože to pravýho se tam můžu podívat až později. Tak, šipka na centrum. Ještě chviličku můžu 70. A tady někde už bude značka 50. Tady už se na nás blíží. Pomalit. Teď se nám bude trošku obraz trhat, protože se nám právě načítá oblast nádraží. A hlavně ten obrovitánský kruháč, který je předělený semafory. No, teď teda otázka, jestli nás to na to nádraží navede zprava nebo zleva. A hlavně tu zastávku u nádraží asi totiž nevybavuju. Žádnou šipku. Co je ve špatným pruhu? Opla.